připravit a pověsí jí, že dnes zas vypadá úchvatně, trochu bledě, ale kouzelně jako víla. Vyřídím jí to. Přestan si povídat s tím svým imaginárním kamarádem, řekla Charlotte. Jinak jednou skončíš v blázenci. Já jenom zkusím druhý, jedna, dva, tři, tady ten je lepší. Má lepší charakteristiky. Tak. Myslím, že tamhle to je 835 hlava, a tady to je 945. To bude trošku, jako nebude tak navěškované. Tak. A pověsí, že dnes zas vypadá úchvatně, trochu bledě, ale kouzelně jako víla. Vyřídím jí to. Přestan si povídat s tím svým imaginárním kamarádem, řekla Charlotte. Jinak jednou skončíš v blázenci. OK, nevyřídím jí to. Už tak je dost namyšlená. James není imaginární, je neviditelný, to je dost velký rozdíl. Když myslíš, pokrčela Charlotte rameny. Ona a teta Glenda byli toho názoru, že si James a další duchy jen vymýšlím, abych byla zajímavější. Lituju, že jsem o nich vůbec nevyprávěla, Když jsem byla malá, připadalo mi nemožné mlčet o chrličích, co před mýma očima na fasádách ožívali a poškrobovali se na mě. Chrliči byli ještě docela legrační, ale byly tu taky děsivě vyhlížející temné postavy duchů, kterých jsem se bála. Trvalo pár let, než jsem pochopila, že mi duch nemůže ublížit. Jediné, co opravdu dovedli, bylo nahánět strach.